Bude to první etapa od ulice Nad řekou po ulici Příčnou, je to zhruba 200 metrů, bude tam 5metrová komunikace a budeme dělat i kanalizaci v pustě. Vodovody kanalizace bude předělávat vodu a budou se tam z pevněné plochy dělat k vjezdům k baráku. A tuto ulici už jsme plánovali rekonstruovat už v minulých letech, ale dostali jsme se až na to v letošním roce a vyprojektovaná cena je 3 200 000. Uvidíme, jak to vysoutěžíme.